Thank you.
Yeah.
komplikovaný z toho přetahování, víš? Co? Jak je z toho přetahování? To už to nebylo to přetahování. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Zabrzyński! Król Zabrzyński! Król Zabrzyński! Król Zabrzyński! Król Zabrzyński! Król Zabrzyński! Rozhodčí nastavuje jednu minutu utkání. A máme tady poločas, stav utkání 0-0. Jdeme do rozhlasovny, abyste si přišli vyzvednout ceny. Opakuji čísla, číslo 7, 30 a 54. Na straně hostů došlo ke střídání.
Hřiště opustil hráč číslo 18, Polanský David, a na hřiště nastoupil hráč číslo 4, Gregor Tomáš. Ještě to život.
informace pro diváky, klobásky, stejky najdete za hlavní tribunou hned, jak je hlavní vstup. Opakuji, klobásy, stejky najdete za hlavní tribunou z druhé strany bufetu. Děkuji. Yeah.
já myslím, že něco bude odstupuje s číslem 11 Hotovec Adam a s číslem 18 Honzel Jiří. Na hřiště nastupuje s číslem 9 Vlk Jakub a s číslem 10 Morava Filip. Informace pro vás všechny, hlavně pro diváky. Dnešnímu utkání přihlíží 422 diváků. Děkujeme za pěknou návštěvu. Thank you.
Yeah.
Na straně hostů dochází k dvojímu střídání. Ze hřiště odstupuje hráč číslo 8 Dvořák Luboš a hráč číslo 17 Bouma Lukáš. Na hřiště nastupuje hráč číslo 11 Hanousek Petr a hráč číslo 14 Pačanda Patrik. Jedná se o technický vlastní. Stav utkání 1-0.
Na straně hostů ze hřiště odchází hráč číslo 3, dočekal Lukáš, na hřiště nastupuje hráč číslo 5, císař Matěj. Thank you.
dochází ke střídání, ze hřiště odstupuje hráč číslo 3, dočekal Lukáš, na hřiště nastupuje hráč číslo 6, Tuma František. Oprava, ze hřiště odstupuje hráč číslo 16, Fiedler Jiří. Thank you.
Dochází ke střídání, z hřiště odchází s číslem 15 Fialka Jan a na hřiště nastupuje s číslem 7 Skořepa Martin. Posezení z Ranči, po předání poháru a medailí se můžete z Ranči společně vyfotit a můžete s nima slavit. Nejlepší hráči zápasu na straně hostů číslo 15 chlap Petr, na straně domácích číslo 15 Fialka Jan. Thank you.
Takže počkáme, až se hráči pozdraví s týmem soupeře. Následně vás poprosím domácí hráče, aby se seřadili na policí čáře a dojde k samotnému předání medailí a poháru.